Dnes večer se také podíváme na cestopisný seriál Království divočiny. Toto divočinou nás samozřejmě bude provázet Edmund Scott. Je to známý cestovatel a lovec. Dnešní díl má název Záhada divočiny. Jmenuji se Edwin Scott a právě se nacházím v Národním parku Šiklova mlýna. Právě mě přichází přivítat správce Národního parku. Hi Edwin. Hi. Správce tady žije už několik let, ale dodnes neviděl tvora, kterého jdeme ulovit. Pro National Geographic ulovíme dnes tvora, kterého ještě nikdo nikdy neviděl. Myslím, že máme štěstí. Před necelou půl hodinou jsem zaznamenal stopy severně od toho výběžku. Podle všeho si zvíře oddáchlo na druhé straně. Po proudu řeky se přesunulo někam sem. Já se ho teď pokusím vystopovat. Máme štěstí. Zvíře nepokračovalo dál po proudu, ale odpočinulo si tady na tom kameni. Pak jasně zřetelné stopy v bahně nám nasvědčují, že překonal tady břeh a přesunul se do křoví. Podle všeho tam spí a já se ho pokusím chytit. Máme štěstí. Jedno zvíře zrovna spí v nedalekém křoví. Jdu po něm. Tak tohle to je lemur lesní. Všimnete si tady ty zoubky. Potvůrko, nelíbí se mu to. Tady těma zoubkama okusuje lístky rostlin, které rostou v téhle lesích. Lemur lesní je zajímavý tím, že pokud se dostane do kolize s predátorem, nebo se vyleká, stuhne. Vidíte, jak je tuhej? Nicméně patří mezi velice ohrožené druhy. A proto já ho vrátím zpátky do přírody. Tam je mu totiž nejlíp. Neboj. Tak běž. Běž. Dámy a pánové, lemur lesní patří mezi velice ohrožené druhy. Tím, že ho chráníme, přispíváme k tomu, že se dobře rozmnožuje a nadále bude zkrášlovat naše lesy.